Milé dámy, pánové, vítám vás v Moravském Žižkově, vítám vás na prvním ročníku vaření fazulnice. Guláše, zelňačky, předvánoční jarmarky, rozsvícení stromečků, Mikuláše. To vše se nyní děje na Jižní Moravě. Novinku si připravila obec Moravský Žižkov. Probíhá tady soutěž ve vaření fazulnice. Je to akce, kterou jsme tak nějak jakoby z prudka vymysleli na kulturní komisi, protože letos nám nevyšla husa, asi bylo málo husí, nebo to bylo drahý, nevíme, ale prostě, aby jsme pro lidi něco udělali, tak jsme se snažili uskutečnit tuto akci. A je to? Dál to musíme rozebřít. Kolik se zúčastnilo týmu? V letošním ročníku se zúčastnilo 9 týmů, původně jsme si mysleli, že bude méně týmů, ale zájem byl teda větší, než jsme předpokládali. Můžu se zeptat, čí to byl nápad? Víceméně vyšel z kulturní komise, ale ten hlavní člověk, který s tím přišel, tak byl Roman Hromek, který je zaangažovaný ve všech spolcích, co tady máme. Pane Hromku, jak vznikla myšlenka uspořádat fazulnicu? Tak jako vznikla s tím, že jsem si objel nějaký okolní vesnice, dědiny. Podíval jsem se, že některý třeba v sousedních prušánkách dělají guláše, ve Velký Bílovici dělají zelnačky, tak jsme si říkali, že bychom něco takového podobného taky uskutečnili, akorát, jakože aby to byla trochu změna, tak jsme nás napadlo udělat fazulnicu vlastně. Odkud se týmy hlásili? Hlásili se týmy převážně teda z Moravského Žižkova, ale máme tady mezinárodní tým, máme tady tým míchaný tady z okolních obcí, protože jak se navštěvujeme, tak se známe, tak spolupracujeme. Jaký je systém hodnocení? Systém hodnocení byl stanovený tak, že každý si může ochutnat u jednotlivých týmů polévku a pak vyhodnotí svůj typ, která polévka je nejlepší a hlasuje do volební urny. My to následně spočítáme a zveřejníme výsledky. 9 týmů, to znamená 9 kotlů. Tak takovou aparaturu má sbor dobrovolných hasičů v Moravském Žižkově. Kotle se osvědčily zejména pro pořádání domácí zabíjačky v chladném zimním období. Týmy si tyto kotle mohly zapůjčit pro výrobu toho nejreceptu. Náš tým, já jsem z Bulharska a náš tým má takové jméno, protože nejsme z jiné strany. Máme Španělska, máme z Bulharska, máme z Makedonska, z Anglii máme. Tady Kesi je obyvatelka Žižkova a má tady manžela a žijí tady už několik let a přihlásila vlastně náš kurz češtiny tady do téhle soutěže. Takže vlastně tady ten tým je složený ze studentů českého jazyka a z Centra pro cizince. Náš tým se jmenuje Rychlá rota a jsou to zaměstnanci obecního úřadu, kterým všichni říkají Rychlá rota. Jakou jste vymysleli fazulnicu nebo co speciálního jste použili? My jsme nepoužili absolutně nic speciálního, protože jsme se rozhodli, že budeme vařit fazulnicu našich babiček, prababiček, takže úplně tu nejjednodušší. My jsme kamarádi, kteří spolu jezdíme na dovolenou, tak jsme se dohodli, že uděláme tým a budeme vařit tady fazulnicu. Takže pokud jezdíte i na zahraniční dovolené, tak možná jste se inspirovali receptem někde v zahraničí, tak můžete prozradit, jaké jsou ingredience. Tak hlavně fazole a měli jsme vlastně poradu minulou neděli, kde jsme zkusili uvařit asi 6 druhů a dohodli jsme se vlastně na tom, že bude ta polévka fakt hodně silná, hodně hustá fazolová a budeme do ní přidávat nudle. Kromě fazulnice měly týmy na stáncích spousty domácích dobrot, koláčky, cukroví, béleše, samozřejmě i něco ostřejšího na zahřátí. Jak se celý tento nápad vaření fazulnic líbil návštěvníkům? No takže je to zase něco jiného, tak jak ty zelňačky a gulášovky, anebo guláš. A je to výborný, že? Co vám ve fazulnici nejvíc chutná? Ta kombinace komplet, jo? To dává dobrou chuť tady toto. Zkombinovali to dobře. Doufám, že příští rok třeba bychom pokračovali v týmto, pokud by byl nějaký zájem a byl by třeba česneková nebo gulášová zase nebo něco takového. A my všichni už se moc těšíme.